Dneska jsem to chtěl vzít stylově a k románu Píseň mrtvých si nalít panáka nějaké dobré irské whisky, pokud teda něco takového existuje. Jenomže pak jsem si řekl, že vhodnější bude čaj a pro změnu jsem nenašel ani čaj. No nic, knihu tady máme a můžeme si tak přečíst tvrdý a drsný příběh o zradě, pomstě a mrtvých, kterým někdo zakázal mluvit. Ano, i mrtví někdy mohou promluvit. Už ze samotného začátku románu Píseň mrtvých se tají dech. Bezhlavé tělo muže nalezeného na místním hřbitově s flétnou zaraženou v krku. Mrtvý svědek, seržant irské armády, který měl svědčit, ale už nikdy nepromluví. A zpráva pro všechny? Takhle dopadne každý, kdo nebude mlčet. Katie Magyarová otvírá vyšetřování, ale od počátku, jako by jí někdo házel klacky pod nohy. Pak se ale najde další bezhlavé tělo. A je jasné, že smrt si nevybírá a nikdo není v bezpečí. Chytlo vás to? Tak si pojďte pro Píseň mrtvých na www.knihcentrum.cz.